bez problémů a já bych vás chtěl pozvat ještě jednou příští den, všichni za Já si šajně zadýchl, jdu jenom. Záber! To je rychlejší o hodně. Máš. Jeď. Já vždycky se to nevím. Musíš mi říct, kolik tam toho je potom. Ty mi říkej, že ještě písek, já na to zapomenu. Záber to mi! Dobré, pojď. A naplno, naplno. Pojď, jdi, přijdi. Jelej! Počkáme nahoru, že? Jo! Jo! Jak gaz, vole. Kategorii nad 35 let.